Dva jungle. A dva jungle RNB. Co? Dva jungle RNB, no, markete. Vtf, mám dost, vole. Ten do mě pušne na CT a oni jdou pak B. A teď půjdu na A ještě. Já nevím, kde byla bomba, ale... Nikom za... To je nefér vůbec, to je nefér tohle. Kámo, to už hraješ fér, se mnou je to fér. Že jo. Já ti jdu do poru.